Pěkný svatomartinský večer. Už za okamžik začneme losovat, ale ještě předtím se podíváme za projektem Saska olympijský víceboj. Ten by nemohl fungovat bez aktivních a zapálených učitelů a ředitelů škol. Za dvěma z nich se právě podíváme. My jsme ze základní školy Velké Březno, máme 381 dětí a v loňském roce jsme vyhráli Saska olympijský víceboj v naší kategorii. My jsme na tomhle projektu našli něco, co jsme dlouho hledali. Zjistili jsme, že naše děti odpoledne prostě zůstávají u počítačů a vůbec aktivita směrem ke sportu u dětí v rámci celé České republiky, tedy i u našich dětí, prostě klesá. A tady jsme ucítili možnost opravdu ty děti přivést k aktivnímu pohybu. Je to potřeba bez dětí ke sportu, protože sami rodiče na děti nemají moc času. A raději jim dají tablet do ruky, než aby si s nima šli někam projít nebo zaběhat, nebo jim nabídli nějakou jinou sportovní aktivitu. Myslím si, že každé dítě potřebuje úspěch. A pokud ten úspěch někdo ocení, to dítě prostě tu činnost začne vyvíjet, protože prostě cítí podporu. A myslím si, že každý školní psycholog by řekl, že motivace je to základní k učení, ke sportu, ke kariéře, ke všemu. Pro naši školu to vlastně byla příležitost ukázat dětem, jaké druhy sportu vlastně jim může život nabídnout. Nás také přitahuje to, že ten projekt je dlouhodobý, že to není jednorázový výkřik, ale že je na co navazovat, je možnost ty výkony srovnávat, takže určitě budeme dále se zapojovat do olympijského víceboje. Teď už víme, proč se do projektu Saska olympijský víceboj zapojili i ve Velkém Březně. Těšíme se na další školy a pojďme losovat. Martin na bílém koni dnes nepřijel, ale třeba paní Štěstěna už stojí u vašich dveří a bude vám dnes 11.11. přáno. Dobře víte, že vyhrát u nás milion je teď mnohem snazší. Nehrajeme jen o super jackpot, ale také o 100x 2 miliony korun. A začínáme číslem 17. 24. 41. 9. 48, 37 a dodatkové číslo 1. A čeká nás druhý tah. Pokud vám nevyšla čísla v prvním tahu, věřím, že větší štěstí budete mít právě teď. Ve studiu také vítám státní dozor a notáře. Teď už se pojďme soustředit na druhý tah a začínáme číslem 17, 24, 27, 48, 31, 41, a dodatkové číslo 15. Chybět nemůže ani hra šance. Než vylosujeme čísla v této hře, tak vás pozvu na páteční mimořádné losování sportky. A pozor, bude 13. Věřím, že to vyjde. Teď už 096 506. A z tabulky výher vidíme, že i dnes jste vyhrávali velmi zajímavé peníze. Vy ostatní nebuďte smutní, protože když se teď podíváte na svou sázenku, možná díky svému 18-místnému kódu jste o 2 miliony bohatší. Těším se na vás pátek 13. na viděnou. Vsaďte si!